Nazdar lidičkové. Dneska výjimečně v sobotu a to z takového důvodu, že dneska prej slavíme ten den, den státnosti. Víte, já se musím, no abych to řekl takovými tými slovy klasika, slavíte den státnosti? A jaké státnosti? My máme nějakou státnost? A mohl bych ji, prosím vás, vidět, tu naši státnost? Asi těžko. Podle mě státnost může slavit jenom stát, který je suverénní. Ono to patří mezi takové ty otřepané a docela komické fráze, když to naši prostituti ve vládě tak často zdůrazňují, jak jsme suverénní stát a podobně. Ale kde, v čem vidíte naši suverenitu? V čem je vidíte? A jak může být jeden stát, jak může být suverénní, když má vládu, která pracuje zásadně jen a jen pro cizí zájmy? V čem je ta naše suverenita? Potom. Pokud vláda pracuje pro cizí zájmy a opačně pracuje hlavně proti vlastnímu lidu. Nevadí, této vládě nevadí, že tento lid ožebračuje, likviduje prostě. Jak je to možné, že tady tito lidi ještě si dovolí vypustit z huby slovo takové, že jsme suverénní stát a slavíme den státnosti. A v čem je ta státnost? A v čem je ta suverenita v tom případě? Já musím mít brýle, protože jsem si napsal pár poznámek tady, tak abych nic nevynechal. A já už jsem slepý. Tak. Takže v čem vidí tu naši suverenitu? V tom, jak jsme byli kdysi soběstační na nějakých možná 80%, a pak jsme si nechali zcela suverénně, samozřejmě, jsme si nechali veškeré naše hospodářství, firmy, podniky, státní a národní podniky, všechno jsme si nechali rozkrást, vytunelovat, rozdrbat, zlikvidovat v cizím zájmu. V tom je suverenita naše, že v cizím zájmu jsme toto všechno udělali. Že jsme vlastně zlikvidovali suverénní stát, tak v tom je naše suverenita. Alebo v čem to vidíte? V tom je naše suverenita. Alebo teda ne naše, ale těch prostitutů je suverenita v tom, že se snaží neže združovat a aby lidi drželi pohromadě jako národ, aby jsme mohli být teda suverénní, ale naopak se snaží vlastní lid rozeštvávat různými způsoby, aby se ten lid mezi sebou hádal, nenáviděl. V tom je naše suverenita, toto je státnost. A nejen naše lidi, ale vůbec snaží se rozeštvat a rozvášnit úplně nenávist mezi slovanskými národy. V tom je naše státnost a suverenita, že rozeštváváme, pomáháme rozeštvávat
slovanské národy, ať se mezi sebou vraždí a zabijí, a zase jenom zcela suverénně v zájmu někoho jiného. V zájmu cizích mocností. V tom je naše suverenita a státnost. Vidí v tom někdo státnost? To, že tady tyto naši vládcové by nás chtěli pomalu nahnat do války. Který stát toto dělá? Že v zájmu, v cizím zájmu, v zájmu nějaké mocnosti chce svůj lid vidět masomlínku někde. V tom je naše suverenita. Co je na tom suverénní? Že suverénně jdeme a naženeme svoje lidi do masomlínku. V tom je suverenita? V takových věcech? V tom je naše státnost? A v čem je potom ještě, když je to jako, že jsme stát suverénní? V čem jsme ještě suverénní? V tom, že nás de facto okupují různé ty nadnárodní korporace. V tom je naše suverenita. Že se kurva nenajde ani jeden z těch prostitutů, protože je to prostitut, tak proč by to dělal, ale nenajde se, že by bouchnul po stolu tak a dost. Ne. Oni nechají ty naše okupanty, všechny ty nadnárodní konzorcia a kdejaké tyto, nechají, ať nás dál okupují, ať nás zdírají a podobně. V tom je naše suverenita. Kde jsme suverénní? Je naše suverenita tady v tom, že se necháme těma nadnárodníma firmama, že se těma globalisty a tak, že se nima necháme doslova vykořisťovat, zotročovat, v tom je naše suverenita, v tom je naše státnost. Jaká to je státnost teda? Různé ty korporace a řetězce, že si zlikvidujeme vlastní státní firmy, podniky a necháme tu, ať nás okupujou v různé ty řetězce, zlikvidujeme si hospodářství, zemědělství, ať na nás vydělají cizáci. V tom je naše suverenita. Těch, co nás tu okupují, stovky montoven cizích, z kterých zisky nejdou do našich kapes, do státní kasy, ale jdou do jejich kapes. To je pěkná suverenita. To máte nějaké potom asi zvláštní nějaké to povědomí o tom, co je to suverenita. Já nevím, jak to z jakého důvodu je toto bráno jako státní svátek? Co je na tom sváteční? Že vlastně my, alebo teda ne my, ale naši vládní prostituti dělají všechno na pokyn cizáků. A v jejich zájmu. V zájmu cizí mocnosti jsou schopni utlouct vlastní národ. A v tom se cítí být suverénní. Pokud je tu nějaká suverenita, tak je to u těchto prostitutů vládních, který zcela suverénně plní jejich příkazy. V tomto jsou suverénní.
a plní je úplně bezohledně, bez jakýchkoliv skrupulí, drze a arogantně. A říkají tomu suverenita. Jsme stát, jsme svobodní, to už vůbec ne. Takže na pokyn cizích mocností jsme vlastně ožebračováni, jsme likvidováni. A někdo si tu troufale opováží se říct, vypustit vůbec zuby, že prý jsme suverénní stát. A proto slavíme státní svátek jakože den státnosti. Co je na tom suverénního a co je na tom suverénního, když místo toho, aby jsme děti učili historii, dějepis, kulturu naší země, myslím Československa teď, vůbec veškerou tradice a tak, aby jsme toto učili, ale krom toho samozřejmě i matematiku, fyziku a pravopis, gramatiku, aby jsme je učili pravdivé dějiny a historii naší země, aby jsme je učili literaturu. Máme dost všelijakých těch básníků, skladatelů a tak. Máme je co učit. A co je učíme? Opět suverénně na pokyn pár úchylů z Bruselu vtloukáme našim dětem tam nějaké binární a nebinární úchylárny a v tom jsme suverénní. Co je na tom suverénní? Co jsme to? Jaký jsme to stát suverénní? Když necháme prznit naše děti, vlastně pácháme na nich zločin už několik generací. Toto je zločin. Tak co jsme to za suverénní stát, když dopustíme, aby se na našich dětech takto vykonával takovéto zločiny, aby se páchali. Jen na pokyn několika úchylů z Bruselu. V tom jsme suverénní. Případně nějaká paní učitelka si dovolí říct dětem pravdu. Tak ten stát, který se cítí být jak stát, ji chce poslat do kriminálu, protože řekla dětem pravdu. Tak v čem jsme teda suverénní? Protože to je na pokyn, zase je to na pokyn cizích mocností. Musíte takto dělat, musíte tak. Ale my jsme suverénní. My si do ničeho nenecháme kecat. My si všecko děláme tak, jak chceme my. V tomto je ta naše suverenita a státnost. V tom, že místo toho, aby jsme se snažili, tak jak v každém normálním státě se snaží, aby jejich nasledující generace byly vystudované, aby znali svoji kulturu, aby byli inteligentní a inteligence nezáleží na vzdělání, to jasně, ale aby byli vzdělané, protože ve vzdělanosti, ve školství jen v tom je budoucnost každého státu. Tak místo toho jim vtloukáme politické zhovadilosti, nepravdy a snažíme se z nich vychovat nějaké stádo tupců a bohužel se nám to daří, stádo tupců, kteří opravdu nevědí ani hovno. Tak co jsme to? Jaký stát?
Jakou státnost chcete slavit? U nás, kde bylo ještě v tom špatném socialismu, jsme byli mezi prvními na příčkách ve školství, ve vzdělanosti dětí a mládeže. A kam jsme teď dospěli? Kde je teď už to naše školství, to naše vzdělání těch dětí? Na úrovni tamté vysněné Ameriky. Takže zase na pokyn, zase se přizpůsobujeme, úplně suverénně se přizpůsobujeme k horšímu. Stát. A to jsme stát. Slavíme naši státnost a suverenitu. Jakou? Jakou suverenitu chcete slavit? A jakou státnost? Máme my ještě vůbec nějaký stát? Alebo jsme už jen nějakou takovouto kolonii, ale suverénou. Suverénou kolonii nějaké mocnosti tam ze západu. Takže co chcete slavit? Jakou státnost? Vždyť je to komické, je to tragikomické, bych řekl. Mně už to přijde tak, že dneska vidíte to, že tento stát vedou prostitutky čím dál víc do stádia, když enormně za poslední roky nejvíc enormně narůstá lidí, kteří žijou na hranici bídy, kteří žijou pod hranicí bídy. A mně to už přijde tak, že matka, která tvrdě sežené pro děti chleba, dá jim krajíc chleba suchého, protože nic jiného na to nemá, tak přijde stát, urve tým dětem, urve ten chleba od huby, namaže ho kvalitním máslem, na to dá tu drahou nutelu ještě, možná jim ještě kakaoko udělá, a to celé na stříbrném podnosu naservíruje nějakým tasemnicím, nějakým parazitům, kteří se tu přišli přiživovat, neudělali pro tuto zem ani hovno, právě naopak ještě na tuto zem plivou, dělají si tu, co chtějí, čest výjimkám, a těmto lidem dají na stříbrném podnosu to, co utrhnou od huby našim dětem. Toto je ten na váš stát, suverénní stát, protože toto všecko se dělá jenom v zájmu nějaké cizí mocnosti. Aby jsme se jim nacpali do žiti, aby jsme se zviditelnili, jak my jsme poslušní, jak my jsme suverénní. Suverénně umíme dělat otroky. O tom toto celé je. Stejně tak, jak zcela suverénně plní příkazy tam. Suverénně koupíme stíhačky za 150 miliard. Stíhačky, jaké svět neviděl. A možná ani neuvidí. Opět, jenom na pokyn cizí mocnosti. Ale zcela suverénně jsme to koupili. Podepisujou se kdejaké smlouvy. Suverénně jim odevzdáme Mošnov a tamto jim odevzdáme, toto jim, všecko jim dovolíme. Zcela suverénně, protože jsme stát. Nejsme stát,
My jsme otrocký tábor. Takový koncentrák otroku a poskoku a loutek. Takže jakou státnost chcete slavit? Často se tak říká, no říká, už jsem to viděl v mnohých komentářích na sociálních sítích, kde někdo píše, že jo, ten, v tom socialismu, tam jsme byli pod diktátem tvrdým Moskvy a tak. K tomu bych řekl jen jedno, ještě, jakože, on nejen, že ty lidi píšou, že jsme byli pod diktátem Moskvy, to ještě by tak nevadilo, protože jasné, že byli jsme do určité míry pod diktátem Moskvy. Jasné, ale spíš politicky. Ale horší na tom je, že tyto houpací koně toto používají jako argument, jakože srovnání s dnešní dobou. Já myslím, že pod tím diktátem Moskvy my starší to víme. Jsme byli mnohem suverénější a mnohem víc jsme byli stát jako dneska. Mnohem, mnohem víc. Ta Moskva nám nevzala banky. Nerozdrbala nám veškeré firmy, podniky a státní podniky a národní podniky. Nic nám nerozdrbali, nerozkradli, nevyrabovali nás. Ne. Nepřikazovali nám, co můžeme pěstovat, co můžeme žrát, co nemůžeme. Zatímco dneska žereme jen to, co na západně jim odpadne od huby, padne ze stola, kosti, případně, co jim odpadne od žiti. To nám dají žrát. Ta Moskva nám nediktovala, co můžeme vyrábět, co nemůžeme vyrábět. V té době neexistovalo, že zemědělci museli vylívat hektolitry mlíka do polí, protože jinak, kdyby to chtěli dát na trh, tak prostě zkrachují. Nestalo se, že by museli zemědělci zaorat tuny a tuny a tuny okurek, jen proto, že neměli tvar a rozměr takový, jak se líbí nějakým hajzlům a uchylákům tam v Bruselu. Mohli jsme si pěstovat, co jsme chtěli. Samozřejmě v rámci RVHP byly dohody, byly domluvy, aby se náhodou nestalo, že teď celé RVHP si jeden rok řekne, teď budeme pěstovat slunečnici nebo kukuřici. A všichni budou stejné a potom se zjistí, že je málo pšenice. Takže takové domluvy tam byly. Ale jinak nás nikdo v ničem takovém neomezoval. Žádný posraný Green Deal a podobné cipoviny. Takže v té době jsme byli. A já osobně jsem se cítil mnohem svobodnější jako dneska. A suverénější. Tak jak je to? Jak je to s tou vaší státností a suverenitou? Pokud mi někdo řekne, že tenkrát jsme byli pod Moskvou a dneska jsme svobodní, tak ten člověk neví, o čem mluví. Alebo je to totální houpací kůň. Pokud někdo si myslí, že dneska tu není žádné omezování, že všecko, že jsme suverénní. Pokud tomu někdo věří, tak tam už není co dodat, protože je to prostě, buď je to houpací kůň, alebo je to jednoducho, je to debil. Takže asi tolik. Teď, že takové srovnání, co je to naše momentální
vláda těchto politických prostitutek. Oni se snaží překrucovat třeba z historii, ale chceme být stát. A co je to, jaký stát bez historie nějaké? Bez pravdivé historie, myslím. Naši otcové, naši dědové pokládali své životy, obětovali se. Naše země jsou nasáklé jejich krví, když bojovali proti nacistům a fašistům. A co naše dnešní prostitutky? Umlčujou to, překrucujou to, zatajují to, likvidují pomníky. A nejen to, oni doslova podporují nacismus a fašismus. Jenom opět zcela suverénně v zájmu cizí mocnosti. Suverénně. V tom je naše suverenita, že suverénně uděláme jakékoliv svinstvo, jakoukoliv sviňárnu, jenom v zájmu někoho jiného. A v tom je naše suverenita, že jo. Je to smutné. A otcové a dědové mnohých těch, kteří jsou ty prostitutky dneska, kdyby vstali z hrobu, tak první, co udělají, že oni sami je nakopou do řiti a profackujou je tak, že by si to zapamatovali. V tom je naše suverenita, v tom je naše státnost asi. Překrucovat dějiny. Já bych to tak srovnal, kdysi ještě tak za toho Rakouska, Uherska a feudalismus nějaký a tak. Byly panství nějakých těch grófů a tak. A o ty panství se starali ty drábové. Drábové se starali o panství celé a kromě jiného i naháněli lidi do polí, na práci. Na panské, pojďme na panské, holota, žobrota, na panské. Tam je vyhnali s bičema a hlídali je. Od nevidím, do nevidím, tam ta žebrota s těma motykama, tam kopali to poličko. Tam se ti drábové cítili, jako že jsou všemocní, jsou bohové, bohorovní, jsou prostě, mají neomezenou moc. Když se jim někdo náhodou vzpříčil nebo se škaredě na ně podíval, tak tu máš, nadereš a dostaneš třeba z 50 rán holí, aby si to zapamatoval a aby to viděli aj ostatní. A takto se to udržovalo. A cítili se ty drábové, se cítili jakoby fakt, já jsem málem pán Bůh, já jsem někdo, protože mám takovou moc. Ale cítili se tak jenom, pokud náhodou nejel kolem něj na tom nějakém kočáru nějaký ten grof, čili jeho vrchnost, to vrchnost těch drábů. To se ten dráb postavil momentě se postavil do pozoru, jenom srazil paty a stál a tak se třepal, aby bylo všecko v pořádku. Ten pán, když zastavil ten nějaký ten grof, zastavil u něho, tak on se mu poklonil až po zem. A když ten grof vytáhnul ptáka a vychcal se mu na hlavu, tak ten dráb ještě děkuji vaše výsost. Ano, vy jste to krásně udělal, mě to tak hřeje, je to takové příjemné, výborně, děkuji vám moc, vy jste moc laskavý na mě a podobně. Potom grof odešel, on se otřepal od těch canek a za to, že to nějaký viděl, náhodou viděl, že se někdo z těch poddaných, co tam kope, že se uškrnul, tak dostal 50 ran holí. A tak to nějak vidím.
vládu těch našich prostitutů. Protože se taky tváří, jako že jsou bohorovní. Dokonce si o sobě myslí, že jsou politici. Dokonce někteří ty drzejší si myslí, že jsou státníci. Mají neomezenou moc. Můžou nás bičovat, kolik chtějí. Můžou nás zavírat, trestat, jenom z jejich rozmaru, jak se jim zachce. Ovšem, pokud zrovna nepřijde někdo z Bruselu nebo z Washingtonu, nedej Bůh, to ješ, tak co udělají? Přesně jak ten dráb. Srazí paty, ohnou záda a pokloní se až k zemi. A když se jim ten z Bruselu nebo z Washingtonu vyhčije na hlavu, tak poděkuje. A bude celý šťastný. A ještě se s tím možná bude chlubit. Pozor, mně se na hlavu vychcal tam ten pán z Bruselu. A jako náhle odejde, tak už zase a pojďme bič. Akorát možná před volbama vám slíbí, že abyste neřekli, vy holota žobrota, že jsem nějaký nelida, když vás budeme trestat, tak jsem se rozhodl, že už vám nebudeme dávat 50 rád holi, ale jenom 48. A hupaci koně mu budou takto tleskat a budou říkat, to je frajer, už nedostanu 50 rán, už jenom 48. A ty drábové naši, ty prostituti, to berou jakože politický úspěch jejich. Protože jim to schválil ten grof z toho Bruselu, jim to schválil, tak to berou jako úspěch a budou se tím chlubit. Takže asi takto nějako je ta naše vláda prostitutů, která tak ráda vykládá, jak jsme suverénní stát. Proto já bych už několik let mám takový pocit, že tady to by nemělo být bráno jako svátek, ale možná by se to mohlo spojit dokupy, protože je to blízko u sebe se svátkem všech svatých, čili zesnulých, protože je to spíš takový smutečný svátek. Když je památka zesnulých, tak si lidi připomínají své blízké, kteří už odešli na druhý břeh za duhu. Tam maminka, tatínek, babička, dědeček, bratr, sestra nebo tak, teta, prostě z rodiny nebo dobrý kamarádi a tak, tak vzpomínají a zapálí svíčku na památku těch zesnulých. A proto by se tento svátek, jakože den státnosti, měl spojit, sloučit s tady tím a taky by jsme měli zapálit tu svíčku a připomenout si zesnulého. Protože to bylo v 89., to je 35 let, když nás opustila, alebo umřela, nebo byla zavražděna zákeřně zezadu, zastřelena naše státnost a suverenita. A proto by to nemělo by se tomu říkat oslava dnesa státnosti, ale pietní akt. Připomínkový pietní akt za den státnosti. Takže zapalte svíčku raději místo nějaké oslavy. Jen tolik jsem chtěl dneska, vidíčkové tak krátko, ale nedalo mi to, protože tady to mě rok od roku čím dál víc sere. Ale jinak mějte hezkou sobotu a uvidíme se
ve čtvrtek zase, že jo. Takže zatím se držte. Každá nesvoboda začíná popíráním, překrucováním, umlčováním a trestáním pravdy. Neodvracejte se od pravdy, protože ona se pokaždé vrátí ještě silnější. A dnes je jen na vás, lidech, jak moc vás to pak bude bolet. Zastřelili pravdu a láska se zbuznila. Popravili pravdu jednou ranou do tyla. Televizní skeče hnoje 4K-tě nenasytně teče slina k třetí bradě, když kurva s vrahem peče v ducha chlastné vládě. Zastřelili pravdu a láska šlape za prachy. Vyměnili pravdu za klamstva a za tlachy. Politik jak korýš, jak kámen na kameni. Jedno, koho zvolíš, halda se nezmění. Asteroidní poliš zloděje zas ochrání. Zastřelili pravdu a láska šlape v Berlíně. Zislamili pravdu, teď banán udí v komíně. V kostelech se zpívá k pozlaceným stropům z nadměrnosti piva zpátky k lidoopům. Zóna tiše skrývá samet něžný k bodlákům. Zastřelili pravdu a láska šňupe s dorostem. Ušlapali pravdu do kartonu pod mostem. Stádo hledí z želez na jenkýské stíny. Vrahům z našich peněz koupí nové miny, s bídou na ně neles, máš hřebky plné pastviny. Zastřelili pravdu a láska tančí na poušti. Uvařili pravdu, boť ta se neodpouští. A láska tancem víří, míru plný smrad. Humánně zamíří na spící Bělehrad. A v posteli se skříží prostitut a demokrat. Zastřelili pravdu,
pod mě a ze zadu. Oloupili pravdu za 33 důvodů. V sametu jsou díry, rovou se krysy k trůnu. A v kolenách díry pro každou korunu. Lid je plný víry, opojený z konzumu. Zastřelili pravdu a láska v barvě kaky. Vyměnili pravdu za válečné vraky. Ampliony hrají prapodivné noty. Pijavice sají neziskové kvóty. Ty slavíš s dortem krávy, že nejsi bez roboty. Ruce se umyly, než půjdou do důchodu. Když se lidé byli pro slevy v Kauflandu a selský rozum šílí při tom smutném pohledu. Zastřelili pravdu.